na Univerzitě obrany. Co vás vedlo tady k tomu rozhodnutí? K tomu rozhodnutí mě vedl především, dá se říct, můj děda, protože děda byl pilotem. A i můj strejda, který byl leteckým mechanikem v Pardubicích mezi lety 72 až 74 tuším. A hodně mě k tomu jako oni přivedli. O armádu jsem se zajímal a především o letadla a jako láká mě právě studium na Univerzitě obrany z toho důvodu, že univerzita nabízí tyto letecké moduly nebo moduly celkově, které se zaměřují na leteckou techniku. Takže očekáváte vlastně, že budete třeba pilotem? Nejraději bych se stal asi pilotem, to asi každý, kdo má rád letadla, ale samozřejmě, že člověk musí být spokojený s tím, co mu jakoby přinese ten čas a jak se rozhodne časem. Nejvíc mě teda asi láká momentálně vrtulník, protože bych se rád dostal jako k záchrancem. Vždycky jsem chtěl být pilotem stíhacím, ale během posledních 3 let mě hodně začaly lákat prostě tyhle ty vojenské vrtulníky a záchranka z toho důvodu, že mám jakoby pocit, že víc můžu pomáhat lidem než jenom při cvičných letech. Je to pro mě takový víc motivující. Takže vlastně ta motivace vlastně byla nejenom rodina, řekněme, ale že máte vlastně i pocit sounáležitosti s ostatními lidmi, prostě taková ta motivace pomáhá. Ano, přesně tak. Dá se říct, že především to pomáhání, to, že prostě můžete toho člověka zachránit, to člověk. Myslím si, že člověka to nejvíc naplní, když někomu může pomoct a někomu může podat tu svou pomocnou ruku. A to je asi takový ten jeden z hlavních důvodů. Pak samozřejmě taky ta perspektivnost armády, perspektivnost jak v penězích, tak i v tom budování té kariéry. A myslím si, že i hodně se jakoby zastávám svůj názor, že v té armádě člověk najde takovou tu svou skutečnou druhou rodinu. Tam ta, která při něm bude stát, která ho bude podporovat, protože se musí jeden na druhou spolehnout. Jinak by to v armádě dle mého názoru prostě nešlo, kdyby se na sebe nemohli spolehnout. Co třeba přímo jako očekáváte od toho, od studia na Univerzitě obrany? Tak od studia očekávám především, myslím si, nad sáskou budu chytřejší. Ale tak myslím si, že i hodně to člověka připraví do života. Myslím si, že dokáže ovládat zbraně, dokáže se připravit na tu budoucnost mnohem líp. Dokáže víc rozhodovat a bude mít i takový větší rozhled a samostatnost. Samostatnost, přesně tak. Já vám děkuji za vaše odpovědi a popřeju vám teda hodně úspěchů a hodně štěstí při vyšetření ve vojenské nemocnici. Takže vám to hodně dobře dopadne. Já vám moc děkuju a snad se brzy uvidíme. Naschledanou. Naschledanou.